Takže zdar lidi, vítejte u dalšího dílu Let's Play na Minecraft, tohle je 16. díl a já jsem JakubCZ ze skupiny MC TeamCZ. A offscreen, ne offscreen, ale prostě po natáčení jsem tady ještě tak nějak běhal, nevím co všechno jsem udělal, ale vím, že tady jsou dva ty Iron Golemové, tady, první a druhý, jsou tu dva Iron Golemové, což znamená, že je tu nad 32 lidí, drvesničenou a už se zase milujou. Podle mě se budou milovat pořád, no. Tak jo. A offscreen jsem těžil v branch miningovém dole, pardon. Dobrý, jsem zpět. Bohužel některý z sousedů se rozhodl, že začne tam něco řezat. A našel jsem diamanty. Teď nevím, kde jsou, jinak mám nový pickaxe, unbreaking a efficiency 1 ze levelu 3. Nebo 2, nevím. Tady buď touhle s tou cestou by měly být diamanty, anebo tou na druhou stranu prostě. A myslím, že touhle. Jo, jinak mám pořád doma asi ty 3 staky obilí, takže si budu muset z toho udělat chleba. Protože jo. Jo, našel jsem tuhle kejvu a někudy tudy tam byly diamanty. Oh, hele, slime. Hele, já to neslyším moc. Jak to, že to neslyším moc? Jak vidíte, tak není doprozkoumaná. Ne, tak tady ne. Že by tudma, já nevím teď, kde to bylo. Tady. A máme tu raz, dva, tři, čtyři, pět, jo, pět diamantů. Tak jo, takže to si vykopeme, máme pět diamantů, jo. A tak, takže teď se vrátíme a nevím, co v tomhle díle zase budeme dělat opět. Ty si nějak doholuješ. Ale tuhle cable se mi moc nechce prohledávat, protože... No, protože se mi prostě ji nechce prohledávat, ještě bych se ztratil, jako teď. Tady, dobrý. Takže tady. A... No, prostě, tyjo, já už mám zase hlad. A mám nějaký torče, nemám. Aha, tak proto jsem to nedoprozkoumal, protože mi došly torčky, no. Takže jo. Cože? Ty vole, tady jsou diamanty. Ty vole. Teda, ty jo. Kolik jich jako je? Já jsem nějaký úplně slepej, že jsem si jich všiml. Ty vole, tak to bych neřekl, že jich tu bude tolik. Raz, dva, tři, čtyři, zase pět. No, tak máme 10 diamantů a doma máme 2, takže máme 12. Teď bych to tu mohl jaksi zadělat. Ale ještě bych tu měl zadělat úplně jinak, tady budou sičet pavouci a mobové, který by se tam spawnly. Tak jo. Jinak ohledně komentářů, tak no, napsalo hodně lidí a myslím si, že je to teda úspěch, protože podle komentářů usuzuju, že se vám to líbilo. Ten díl 15. a 14. tak ten má 2 lajky a 15. má taky 2 lajky a asi 4 komentáře, nevím teď přesně. Takže za to vám děkuju. Rozhodně se budu snažit pořád být. No, budu se snažit být stále lepší, lepší a lepší. A tak. A teď ale se musíme jít kouknout už, jestli mi tam tady něco vyrostlo. Sice nevím, proč se sem jdu kouknout, ale vážně nevím, co teď v tomhle díle dělat. Do netheru se mi nechce jít, protože hele, tady houba.
Protože... se nedostartuje. Protože tam už asi stejně nenajdu žádný ty věci. Ale... mohl bych si už udělat tu XP farmu. A to jakože dneska třeba. Bude to hodně failu, protože já vážně... No, shit. Já vážně neumím XP farmu, nikdy jsem ji nedělal. Nebo dělal? No možná někdy jo, ale nevzpomínám si na to, takže to bude pro mě zase nějaká úplná novinka. No jinak jsem si všiml, že tady ten, že tohle není můj nápad, že vlastně tady to mi napsal jeden fanoušek. Teda jeden ten, divák. Do komentářů k prvnímu dílu, že jestli chci to hodně vesničanů, tak že si mám udělat nějakou místnost 15x15 a všude dát dveře. A já jsem to vlastně udělal takhle s víc patrama, no. Takže za tomu děkuju, nevím, vážně nevím nic, já bych to klidně řekl, ale nevím. Teď jsem se na to vzpomněl, že to, že jsem se koukal do těch komentářů znova a že to tam vážně, už mě tam někdo psal. Takže tak. Hele, už mám 12 diamantů, ježiš, to je tak dobrý. To bych si mohl udělat i diamond block, ale neudělám. To pak vypadá blbě. No tak ne, jo, 300, no tak to, já chci 300 taky. Takže si hezky tady půjdeme. Už sklidit, sice to není úplně celý, ale to je jedno. Možná bych to mohl zvětšit. No. No, nevím, uvidíme. Každopádně už zase začíná noc. A v tomhle díle teda se pokusíme udělat tu XP farmu. Bude to zajímavý, protože... No prostě to bude zajímavý, protože já už jsem ji dlouho nedělal. A ani nevím, jestli jsem ji někdy dělal, ale asi jo. Ale vlastně já tam mám ty dvoje ty. Ty dva spawnery, takže bych si udělal double XP farmu na ty pavouky. A když tak bych to stopnul a kouknu se na nějaký tutoš, myslím, že Vedry dělal taky double XP farmu na pavouky. Jo, dělal. Nevím, kdo jiný, možná i Gonky. Ale od začátku to zkusím sám a když to bude úplně blbě, tak... No tak, se prostě kouknu na nějaký ten tutoš. Tak jo. Takže jdeme se vyspat, ještě si udělám tady ty chleby. Okay. Ne, takhle, tak. Tak, tak. Tak, no, nějak takhle prostě. To jsem teda nedal moc dobře, ale i když jo. 64 přesně, nice. Jo, ještě tady to bych mohl uklidit. Ale zase přesně 64. Třeba se mi dneska i podaří najít přesně 64 diamantů a jo. Ale to ne. Jo, jinak předtím, když jsem byl v tom branch miningu, jak jsem tam našel i nějaký ty irony. A to jsem, myslím, dal sem vypéct. Jenom 37. Sakra, co dělám? Jo, tak asi jenom to. Jo, jinak hodně toho koulu. Tady jsou si udělám další ty bloky, protože... Škoda, že nejde z toho uhlí dělat ty bloky, protože já ho mám vážně přebytek. No, takhle dva si přeměníme. A zachybnu se tak bloků of iron. Ironových bloků prostě. Ježiši. Koukejte, co dělá. On to prostě otvírá a zavírá. Jo, takže... Ty jo, ale kde to je?
Tamhle ne. Tam je ta vidlice, jo. Ale musím si vzít bedny, měl jsem tady bedny, to vím. Aha, já jen použil tady. No tak si musím vyrobit bedny. Prostě takhle, já to nebudu teď tady zbytečně prodlužovat. No to si vezmu radši nějaký. Hodně. A asi to postavíme ze stone toho a vezmeme si tady redstone. Nevím, co na to budu potřebovat, ale vím, že budu potřebovat i železo. A všechno vlastně už mám. Tak můžeme jít. Uhni! Dobrý, vytlačil jsem ho. A jdeme rychle pryč, jinak nás tady úplně tyjo. Těma zvukama úplně zmučej. No možná jsem si nemusel brát tak toho. Ale to je jedno už. A co je tady v těch? To už jsem prozkoumal. Já bych řekl, že ne. Jo, jinak možná tady postavíme nějaký úplně obří palác tady na tom placu. Ale asi ne, protože já nejsem stavitel. Každopádně jsem si neudělal torče. Každopádně tam si můžu natěžit nějaký uhlí. Takže tady máme ten spawner. Tady už jsem dlouho nebyl. Potřeboval bych teda nějaký to uhlí. A hned tady máme. Já mám ty diamanty u sebe, nemám. Ježiš, to by bylo hrůza, to bych se musel vrátit. To už bych udělal teda offscreen, ale pro mě by to byla hrůza. Ne, já chci dělat takhle. No jo, já to udělal stejně mám. Tak, 41 torčí. A co tady jako? Tak, a kde je ten tady a kde je ten druhý jako? Tady ne. Jo. A ten je na... Tyjo, to si musím zapsat. Tak tady mám nějaký papír. Tady mám propisku a... Jo, a všechno X, Y, Y ne. Ne. Y, 129. Teda X minus 129. Sakra, já nevidím, já jsem si vzal úplně blbej papír. Takže X rovná se minus 129. Z rovná se 153 a teď to druhý x minus 120, což je to je tak blízko, jo. A Z je, tyjo, mám zaplý vůbec mikrák mám. Dobrý, a Z je 133. No tak, to Z je vlastně takhle, že jo. No. Tak já si to tady zkusím nějak najít a nějak tam uprostřed bychom to už jaksi navedli k sobě. Ale nevím, jak se to má udělat. Ta double ta. To se mají vlastně udělat jakože normálně, jakože kdyby to bylo jednotný, ne? Kerka, tím to je 129, jo, a x je takhle, takže 129 je tady a 133, jo. Jo, takže je to tamhle. Cože? Je to tady. Ježiši. To je špatný, protože to počítám úplně blbě. Já to vlastně nepočítám, já to tady jenom kopu, že jo, ale... Já si vůbec neumím představit, jak to bude vypadat, jakože. Dobrý. A vím, že to má být teda takhle jedno...
kolem toho. A vím, že to má být 8 bloků. A tady radši ještě nechám to. Jeden uberu. A jenom jeden blok má být nad tím volný. Mám pocit. Nebo ne? Ne, asi ne. To asi ne. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ne, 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 to je špatně, to je špatně. No ale stejně jednu musím, ať je to vyrovnaný. A musí to být 8 vlastně do dálky, aby to tam přesně skončilo, ta voda. Ty vlogo. Ale tak to se mi nelíbí. Tady budu muset osvícovat víc. No, teď si musím najíst kvůli tomu. Kvůli tomu incidentu a... Raz, dva, tři, čtyři, pět... Šest, sedm, osm. Takhle. Tohle celý musím skopat, ještě že mám efficiency 2. Mám efficiency 2, že jo? Jo. A vlastně tady až. Ne, tak ještě jedno. Ale musím... A doteče to až sem, takže ještě jeden a tam bude ten kanál. Doufám, že to dělám správně. A tam se nějak tak naproti, no. Takže tady bude ten kanál. Takže to si vezmu. Tak. Pardon. Dobrý, jsem zpět, tak chtěl jsem se kouknout na nějaký to video, ale no. No, radši to pochopím sám, líp u sebe. Tak jo, takže to prostě nějak postavíme. Koukal jsem na Vedryho, teda teď jsem se na to na kousek koukal a viděl jsem, že on tam udělal něco takovýhleho. Ale když je ten kanál tady, takže tohle bych mohl vlastně zadělat. Celý. A potřeboval bych ještě jednu vodu, protože vlastně já potřebuju tady té vody víc. Takže někde tady si udělám nekonečný zdroj. Že teď potřebuju najít nějakou vodu. No nic, tak já si musím vylíst na povrch. Nebo fakt tady nenajdu žádnou vodu, jo. Asi ne. A navíc já jsem tady udělal plnou kravinu. Já udělám ten čtyřtej. Aha, tak. Tak nic. Tak. Takže musím dojít ještě pro jednu vodu, každopádně musím si tady udělat ještě tohle. Tam dát tu vodu. Každopádně jsem udělal zase kravinu. Protože tady to nemůže být. Takže to udělám tady. To taky nemůže být. Takže tady. Tak jo, takže já dojdu pro vodu a jsem zpět, takže zatím. Tak jsem zpět a dám sem tu vodu. A můžeme to sem začít dávat teda. Tady už bych to mohl zadělat. A tady to taky potom zadělám až to. Takže dám vodu všude. Ono to bude na dlouho.
Asi. Ještě dvakrát. Já jsem vlastně mohl tvořit takhle ty nekonečné zdroje, no to už je jedno. Jo, a tady musím dokavať to nedoteče do jednoho místa, což je tady. A nevím, jestli to takhle má být. Má to takhle být? Jo, ono je to vlastně jedno. Tak. Musím to tu ale osvítit, jinak oni se tu budou spawnovat. A tady bych měl udělat vlastně to samý. Což znamená, že dva nad hlavou. Ale... Tady bych mohl udělat třeba výběrovou místnost. Jo, takže tady udělám kanál a ten bude vést nějak sem, pak se to tam nějak propojí a bude to někde tady. Takže snad to tak vyjde, jak to tady tak očekávám, že to vyjde a vlastně ono to musí teda být takhle vykopaný, protože já chci, aby ten kanál byl někde tady. Takže rozhodně musí být jedna pod tím. A tady musí být 8. Říkám to správně, jo. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak, teď to vykopu. A ne, vlastně ne. Tady jenom čtyři, protože ono to pak vypadá divně. Takže raz, dva, tři, čtyři. Ty jo, jak jsem to udělal, já se musím kouknout. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. A čtyři, aha, takže tři na každou stranu a to, OK, tak to jo. Takže tři na každou stranu. V tom případě, ale já nevím, kolik je zatím zase. Volný. Já to chci mít úplně totožný, aby to bylo úplně stejný prostě. Takže tady je to raz, dva. Jo, dva. A osm. Jo, jasně, aby to bylo 8. Takže 2 sem dozadu. Raz, dva. A tady má být už stěna. Takže to takhle zaděláme. A tady to zase uděláme. Raz, dva. Tři. Jo, oni se naspawnujou, co? Už se tam nebudou spawnovat. To bude možná problém, že se budou spawnovat někde úplně jinde. A pod tím je jedno, že jo? Ty, to jsem si měl... Jo, je tam určitě jedno. A... Takhle teda... Až 8. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A teď to tu jenom vykopu a... budeme happy. No, doufám, že to teda vyjde, protože... teď to dělám z hlavy, takže... to možná dopadne špatně. Možná určitě. Doufám, že nedělám úplnou kravinu. Že aspoň něco na tom dělám správně.
Ale nejsem si jistý, že má být fakt jedno pod tím. Ale já dělám, jak kdyby tady to první bylo nějaký úplně správně, ale oni tam jsou. Jeden, že jo? Jo, on to nejde poznat, tyjo. Jo, ne. Tak jo, takže... Jedna pod tím. Jo. A až 8, tady je 8, že jo? A tady 2. Vykopat... No, myslím, že to bude v pohodě, protože mi jsou nějak tak jakoby... úplně u sebe. Jinak mám normál, takže... Peaceful si ani nechci moc dávat. Maximálně, kdyby byla nějaká porucha úplně uvnitř. A já bych tam neměl daný torče, tak... bych si dal... No tak teď jsem si aspoň ověřil, že se spawnuju. A počkat 8 a 9, protože kanál. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět kanál. Takže jo. Ty, já už nemám lopatu. To je jedno, já to můžu vykopat vlastně takhle, protože tam mám... No vlastně ono je to jedno, když jsem to vykopal takhle. Ale aby mi bylo jasný, že je to kanál, tak to si musím dát takhle. Tak. A teď vodu. A to je tam, takže tam budu muset furt přecházet. No, vlastně ono to není zase tak dlouhá cesta. A vlastně už bych to mohl nějak tak jaksi propojit. Je to doufám, že tady. Není. No takže tady to budu muset... On je to totiž někde tady. Tady někde to bude. Jo, je to tady. Tak jsem zpět. Omlouvám se. A jdeme pro tu vodu ještě. Počkat, kudy? Tudy ne. Tudy ne. Tudy. Vlastně teď už mi stačí jedna voda a už tam nebudu muset konečně chodit. Takže tady to už vlastně můžu zadělat. No tak. No tak už si myslím, že už se to nějak začíná rýsovat, tahle ta Double XP farma. Tak, doteče to až sem, to má. Ale teď to musím... A sakra, musím si zavřít dveře, omlouvám se. Dobrý, tak takovýhle potíže už snad tady nebudou. Tak jo, přece jen víte, že jsou letní prázdniny a že je hodně rušno. Takže kam jdu? Já chci asi další vodu, nebo... To... Jo, asi abych to měl jenom tak doplněný, tak. A teď to musím nějak jakože najít. Takže to takhle obkopu a ono je to tady. Takže výběrčí místnost bude asi zde. Takže udělám tohle. Jenže tady to musím udělat taky. Tohle. A bude to tady. No a tam vlastně můžu udělat to. Takže pokud je tohle, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, nice. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Šest a ono to poteče vlastně tam, takže takhle, tak a tady bude výběrčí místnost. Doufám, že to má správně. A doufám, že to chápete i vy, abych to radši nemusel vysvětlovat, protože já bych to nedokázal asi vysvětlit.
No, dokázal, ale úplně blbě, takže byste to vůbec vy nepochopili. Počkat, oni když takhle jedou, tak... Prostě odjedou sem. Jo, a tady už bude nahoře výběrčí místnost, přesně tady. Tak. Nice, tak myslím, že jsme to zvlákli. Zvámákli, no. Teď už jenom si oskoušet, jestli je to funkční. A vlastně není, protože já jsem to ještě nezadělal. Tamhle třeba. Jsem to nezadělal. Ne, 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 ne. Ale já vím, že v tom bude nějaká chyba, takže se budu muset ještě kouknout na nějaký ty LPčka. Jo, takže tady už by to bylo všechno a tady ještě to musím zadělat úplně hodně. Ale jo, vlastně tady to musím zadělat 2:1. Víc a musím ještě nahoru. Protože jsem tady udělal plnou blbost. Tak. Tady taky musím nahoru, prosím. A vlastně ono by to mohlo... Nebo myslím, že mělo být takhle. Takhle, že oni tam sjedou. Já se tam teď samozřejmě nedostanu, protože nejsem jeden blok. A vlastně takhle. Tak a tady zase o jedna míň. A to už by navazovalo s tímhle. Ježiš, to je pomalý. Takže to tady vylezu. A to bude až sem a tady to má být takhle. Ne, tady takhle už ne. Ne. Jo, vlastně jo, takhle. Takhle by to mělo být, nebo takhle. Takhle, protože oni už budou v tom proudu a tudyma se procpou. No, každopádně teď se to tady úplně podělalo, protože to se hned napraví tímto. A teď musím vyplavat. A... Na druhé straně to taky není zadělaný, ale teď nevím, kudy se tam momentálně dostat. Ale jo, vypadá to, že to bude fungovat. Možná, že mají mít strop jenom jedna. Což by mě ani nepřekvapovalo, ale... Tak. Tady je výběrčí místnost a tady je ta druhá strana. Jo, tady je to taky špatně. Tak. A tím se tam vlastně ani nebudou moc spawnovat jiný mobové. A teď bych to mohl... Teď si dám, jestli prominete peaceful, protože... To musím dát pryč a chci to dát bezpečně pryč. Spawnovat se budou, to je mi jasný. Takže... Vylez. A ještě ale musím na druhou stranu, takže si to písmo ještě nechám. Ale už se tady chtěl spawnout. Tak. Teď vlastně můžu zkusit na těch obchodních. Jak tam doplavou. A teď nevím, jestli to má být takhle vysoký, jako. Nemá. Ono to má být totiž o jedna menší, asi. A tady má být ten.
ten železný, ale já tam dám teď toto. A tam jsou nějaký torče tady, jo. Nebo proč to tady tak svítí? No, nechme to tak, ale... Teď zkusíme, jestli sem tečou a jestli jo, tak... Pak... bysme udělali... co bysme udělali? Jo, ty. To zamáčknutí. Akorát já bych to ještě neměl na to načasovaný těma repeaterama. Ale už je slyším. A já bych měl vlastně stát někde tady. Tady. Aby oni sem došli. Nebo ne? A myslím, že jsem 24 bloků od každého. Jakože to... Jo, hele, už. Jeden. Ale tamhle se mi to nějak nelíbí. Jo. Tak tím se nějak nechce. Ale jo, hele, vypadá to, že už... Že už to funguje. Akorát ten strop pak ještě je zmenším. Ale proč furt se nestakujou? Ale už. Tak jo, takže to funguje. Že je tady vyzabijím. Protože to teď dám peaceful. Seberu se XP-ky všechno, ale už mám třetí level. Taky skoro zničený meč. A dáme jim snížit ten strop o 1. Protože myslím, že to pak bude víc efektivní. A teď tady nic nevidím. Myslím, že jim stačí strop 1. Jeden vysoký. Uvidíme, jak to bude potom pracovat, až to bude mít ten strop 1. A zdá se mi to nějaký malý s tím stropem 1. Vysokým jako. No nevím, když tak mi do komentářů napište, jestli to mám správně. Já se ještě zkusím kouknout na nějaký ty videa, kde oni to nějaký let's playeri stavěli. Případně bych se koukl spíš na Gonkyho, protože ten to vysvětluje asi tak nejlíp. No. No, nezdá se mi, že by tam měl být strop 1, ale uvidíme, jestli to bude efektivnější. Ne, podle mě nemá být strop 1. Ale bylo to efektivní, viděli jste, že oni vážně tam pluli, no. Tady to už asi můžu zadělat. Tak. No. Tady to prostě je špatný, protože já to neumím, ale... Snad to bude fungovat, no. Ale... Šel mi krumpáč, ale já jsem tam asi nechal torč. Jo. A výběrčí místnost je tady. Tak. Co to tam je? To jsou ty... Jo, aha. Takže asi to mám... Tohle stejně asi špatně, protože... No nevím. Ale nevím.
Nemyslím si, že to má být tři vysoký. Ta výběrčí místo, no myslím, že to ani nevadí snad. Tak dáme zase normál. A já je tady nechám chvíli to. Upload a všechno. A ozvu se vám, takže zatím. O, tak jsem zpátky, no hodně dlouho jsem teda pryč nebyl, já jsem byl fakt úplně krátkou chvíli pryč, jak vidíte, jakých je tam, nevím, jak 6. Nevím, vážně byl jsem pryč asi tak minutu. A už jich je tady celkem dost. Dalo by se říct. Takže podle mě už je to hodně efektivní. Teď ještě se kouknu, jak to tam frčí. No, jak vidím, tak tady lezou ke mně. Jak diví. A je jich tam nějak hodně, takže to nefunguje. Takže to nefunguje. Takže... Uno momento. Nevím, proč jsem to dal pryč, ale jediné, co jsem udělal off-screen, nebo to, co jsem teď vypnul, tak to je to, že jsem si dal peaceful a... No. Jo, ježíš, ale proč to nefunguje? Mělo by to fungovat. Nemám mít pod sebou dva. Asi jo, co? Ale kdyby pod sebou měli dva, tak by mi to tam nevycházelo. Jo, vlastně vycházelo, ono by mi to vycházelo. Akorát by to bylo o jedna míň, no. No, no tak já se teď kouknu na nějaký ty let's playery. Kouknu se u Gonkyho, jestli nemá náhodou. A zatím teda.